Ahoj, rád bych vám zadal domácí úkol do robotického kroužku a rozhodl jsem se ho odprezentovat pomocí tohoto videa. Prvním vaším úkolem bude vytvořit animaci pohybující se kuličky. Když jsme tento úkol řešili v rámci kroužku, takže se můžete případně podívat i na záznam videa z kroužku, pokud nebudete si vidět jak na to, ale jinak je to velmi jednoduchý program, který máte napsaný za 10 až 15 minut. Jde o to jenom vytvořit si elipsu pomocí funkce draw, generovat jednotlivé snímky a pomocí proměnných posouvat počáteční bod této elipsy. Pokud se vám podaří dosáhnout tohohle z toho úkolu, tak se můžeme pustit do další části, kde si vytvoříte zase kuličku, ale budete pracovat s ní tak, aby se vám odrážela od hrany. Takže bude přecházet od hrany k hraně. Tenhle kód bude vlastně úplně stejný jako předtím, ale bude se lišit jenom v tom, že tam přidáme podmínku. Takže jsme momentálně si vyzkoušeli proměnný, práce s podmínkou a aby jsme to dovršili, tak si tady ukážeme ještě jeden úkol pro splnění a to je generování nebo používání forcyklu tím, že vygenerujeme sadu kuliček. Jo, tyto kuličky jsou generovány pomocí forcyklu a pomocí proměnných, tak aby byly nějak parametrizovány a je to zase otázka pár minut. Pokud byste měli s něčím problém, nebojte se na mě obrátit, rád vám pomůžu, stačí napsat mail a můžeme vyřešit problémy, zodpovědět otázky. Veškeré detaily tady k tomuhle tomu byste měli najít v rámci videí, který jsem publikoval na YouTube, takže si zkuste prvně podrobně prostudovat videa, pokud nebudete si vědět rady a když se vám to ani tak nepodaří pochopit nebo dát dohromady, tak mi napište a já vám rád pomůžu. Pokud budete chtít jít dále, tak můžete vyzkoušet udělat animaci domečku, který se bude přecházet z denní na noční dobu a zase zpátky, s tím, že se tam může pohybovat jako kulička nějaký měsíc, případně slunce. Tím pádem by se mohli i přebarvovat, mohli by chodit po nějaké elipse a nejenom rovně jak u mě a mohlo by to vypadat velmi zajímavě. To je takový high level úkol, pokud by se někdo nudil a měl spoustu času si pohrát a chtěl by si hlavně pohrát. Tak, ale budu rád, když se podaří vám splnit aspoň část těchto úkolů, který jsem zadal a uvítal bych, kdybych dostal řešení do nedělní půlnoci, řekněme. Tak, děkuji, těším se na viděnou.